Ahoj. Hello there. Teď jsem Romana přistihl nepřipraveného. Začínáme teda novou sérii. A tím je tady Lost Ark. MMOčko, které nás naprosto uchvátilo. Myslím, že budu mluvit za mě i za Romana, že jsme to opravdu nečekali, že to nás to až tak chytne. Jo, no. Hlavně já, protože jsem měl trošku výhrady vůči tomu anime stylu. Mm-hmm. Ale jako překvapilo mě to zatím. Tak, a hratelnost je fakt jako super. Super, content super. Co se týče questů, jsou poněkud repetitivní. What? Ne, to říkám špatné slovo. Jsou poněkud monotématické. Chtěli jsme se do toho pustit naplno, no a pořádně to rozjedeme. Uděláme to sexy, něco jako chtěli jsme takového Ryana Reynoldse, jo? Prostě sexy, dobře vypadající, stylový, ale sranda, kam se podíváš. Aby se to některým netáhlo jako smrad. Oni furt, hej, ty jejich kec, oni jak začnou řešit filozofii anebo knížky, no tak to do 5 minut jste, usnete, protože to je téma na 2 hodiny. Hello darkness, my old friend. Jdeme na ten Lost Ark teda. Jdeme to rozjet ve velkém. Ty jsi vlastně paladin, furt říkám ten berserker, se učil, že ten berserker je drsný, ty jsi paladin. Ale ten berserker je taky drsný. Je, no. Ella question. Ella question. Jo, já je zabijím hudbou. To je ale hudba, co? Já jsem totiž bard. Hustý, kruto, přísný. Ono to je jak ve skutečnosti. Ono, jak kdybych taky hrál na nějaký instrument nebo zpíval, tak by umírali lidé. Zkoušel. Ty vole. Bacha, no. Wow. Run. To bude? Hop, aha. Drsné. No já bych si do toho spíš sedl. Aha. Právě. Ty vole. Jdeme každý nudy. Tak? Aha. To je drsné. Ježi, fuj, co to je? To jsou ale hnusní králičci. To jsou praso králičci. O, ty vole. No tak počkej, co to čeká ještě potom. Já kam utíkáte? Proč utíkáte do zadu? Ty vole. Fight! Ty vole. Ty jo, to vypadá hodně dobře. Ty vole. Proč musím být na té věži? Pojďže můžu být někde vzadu třeba. No právě. Hnat všechny do bitvy, opět červené víno a hodnotit stav. No, dobře, jump. Ty vole.
Co? Jak na mě? Pusí! To je zmetek. Jo no, masterplan. Jo no. Takový démonický Peter Baelish. Littlefinger. Že bys něco kompenzoval? Ahoj, pokud se vám líbil obsah našeho videa, nezapomeňte dát like anebo subscribe. A pokud nás chcete vidět naživo, streamujeme každé úterý, středu, čtvrtek, pátek, tady na Twitchi.